Desítky dětí ve sportovním, moderátoři snažící se na poslední chvíli doladit scénář, zvukaři i osvětlovači připraveni u své techniky a hlavně plné hlediště Bílinského městského divadla. To totiž právě začínala Akademie kroužků domů dětí a mládeže v Bílině, tedy přehlídka toho nejlepšího, co se děti v domečku učí. My akademii pořádáme proto, aby jsme mohli prezentovat naše kroužky, aspoň ty, které se prezentovat na pódiu dají, což se jedná o taneční kroužky, některé sportovní, které jste viděli jako hopskok, sportáček. Krásně se nám odprezentovaly i malé taneční kroužky, jako byly baletní školička, pídělky, baby dance. Pro tak malé děti je to velký zážitek a obrovská zkušenost. Myslím si, že to zvládli perfektně. Pro starší tanečníky už by to mělo být trošku tradičnější, už by měli znát pódium a měli by si s ním umět poradit. Co se nevešlo na pódium, zaplnilo před sálí. Tam si lidé prohlíželi výrobky kreativních kroužků, obrazy z kurzů malby pro děti i dospělé, nebo ochutnali pochoutky o členů kroužku pečení a vaření. Přípravy na akademii samozřejmě pro taneční kroužky začínají v září, kdy se začíná trénovat taneční sestava, a aby se tým naučil soudržnosti. Ostatní kroužky většinou akademii připravují měsíc až dva dopředu, protože není taková jakoby nutná potřeba té synchronizace. Při akademii se prezentoval i kroužek Bílinské dětské televize. A to velmi netradičně. Bílinská dětská televize měla dnes roli moderátorů. Nacvičovali jsme vlastně celou akademii. S dětmi jsme připravovali scénář a nacvičovali, co se dalo. Při těch přípravách mi úplně nic těžkého nepřišlo, protože jsem v kolektivu, který znám a více mě vím, co díky mám čekat. Při té akademii mi přišla nejtěžší ta soutěž, protože, jak jsem říkal, Zase ten kolektiv, tenhle jsem neznal a ani jsem neviděl, jestli se nějaký děti přihlásí, takže jsem taky musel nějak improvizovat. Představení byla velmi různorodá, od rostomilých dětských tanečníků v barevných kostýmech, přes tradiční balet až po moderní hip-hop nebo disco v podání starších dětí. Prostor dostali i sportovci a tak se spody a divadla na chvíli stalo hřiště nebo tělocvična. Přítomní mohli schlédnout také dvě vystoupení republikových mistrů v aerobiku. My jsme se vlastně účastnili soutěže, která se jmenuje Czech Dance Tour. Museli jsme postoupit přes krajské kolo do zemského kola a potom do celorepublikového kola. Takže to bylo přes takové tři úseky a na celorepublikovém kole jsme se vlastně stali mistři České republiky a jsou to dvě skupiny z kroužků Domu dětí a mládeže z Bíliny a je to kroužek Crazy a kroužek Kendy. A postoupili jsme na mistrovství světa do Maďarska. Žádné z mnoha představení by nevzniklo nebýt čikovných bílinských dětí, ale obrovskou zásluhu na jejich umění mají trenéři a vedoucí kroužků. Těm za dobrou práci poděkovala ředitelka Domu dětí a mládeže Krista Síkorová i místo starostka města Marcela Dvořáková.